Michal má takový nápady, že říkám to taky stojí za ty, víš? Že pak Matyáš bál ještě. Jedem na světlý kraj! Koukala jsem právě Michalu. Ach jo, to je blbý. Blbý! Jedinka! Mezi prstem! Mezi prstem! Něco udělám, takový parad, parad, parad. Budu bez držení. A to já si to dělám.